Takže čau, jsem Lukáš, vydám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude třídenní minutka, což znamená 1. 2. až 3. července. Ano, děcka už mají prázdniny oficiálně, neboli už začaly. A to video mělo jen z pondělí, úterý, středa, takže tak. A ano, myslím, že to tak bylo. Jo, takže asi v pondělí jsem byl, myslím v KFCčku, v pondělí a plus ta brigáda, myslím, že si byl vyzkoušet, kde je teplo, neboli tvarovat pizze, vlastně lísování těsta, pizz a tak dále. A hlavně jsem byl lidi u babičky, taky jsem jel v pondělí a v úterý jsem odjížděl s tím, že v úterý jsem lidi měl rajsku, takže úplně pecka. To pondělí jsme nějak zhrnuli, jo, v úterý jsem měl u babičky rajsku, pak jsem jel do Třeviče, tam jsem si dělal nějaký menší nákup a doma se za lidi melon bez pecko, ten je nejlepší, protože nesnáším pecky a hlavně melon vodní je hrozně nacucený, to je jak houba, ten zatímco melon bez peckový je normálně dobrý, chutný prostě, no, inačí. Tak je tak. A středa. Teď by bude trošku dalšího něco, než normální video, nebyly minutka. A ve středu jsem lidi byl, co jsem byl ve středu? Jo, ve středu jsem byl v Třebíči. Ne, jo. Jo, ve středu jsem byl v Třebíči, ano. Což bylo vlastně včera. Jo, přesně tak, protože jsem ještě byl na úřadě práce, vyřešil ještě dodávat nějaký papíry, protože když jste na úřadu práce vedení, přecházíte z práce, z brigád nebo z jiných tohohle na úřad práce, aby vám platili sociálně zdravotní, tak dva měsíce nemáte klid, protože to chtějí hrozně moc papíru a hlavně chtějí za všechny za 3 roky dozadu vědět, co jste vůbec dělali, jaký práce, brigády, všechno, prostě celý váš život vědět, takže tak. Proto 2 měsíce jsou nejhorší. Teď mám asi tak měsíc klid a zajíte lidi na brigádu, pátek jdu potom na brigádu, už na další dobu. Já mám na zkoušku na hodinku, na dvě, teď půjdu na celých, já nevím, 5-6 hodin, nevím, jak dlouho tam budu přesně. Takže tak, uvidíme. Takže to jsem tak chtěl říct, já se vám rozloučím a u dnešní minutky se uvidíme na chvilku a to je tak všechno. Takže vám líbilo video, dejte like, dejte odběr, sdílejte, lajkujte a čau u další minutky, ahoj.